Tiše, puše. Jak to umí? Co? Jak to umí? No tak jako to taky, ale... A už nám vzítá Vueling, Airbus A319, asi největší, který je tady, kromě Niky. Už by se taky mohl rozjet, tomu to trvá, jak. A na to já snad jedu rychle, to bych běžel na dřevákách, než vozím. No já vím, tak dávám buď povolení, jeď. Už mi poděkoval, už jede, ale... Vidíš, jaký jsem hodnej. Vidíš? A už jede. Zvědavě si vůbec jít, ne? No je taky těžké, jak vypadá to, když se mu nechce. Si měli radši dojít na záchod nejdřív, aby to bylo tak